prostě z vaší strany je nutná pyšší, to znamená toto oceníte, prosím, oceníte rodiče. My ten titul si zasloužíte, jako my jsme sice vám vycházeli vstříc, ale jenom do té míry, že jsme třeba prodloužili zkouškové období. Není to tak, že bychom snížili tu laťku, co musíte umět, to znamená, buďte si jisti, milí rodiče, vážení hosté, že jsme jim nedali nic zadarmo a že jsou to stejní bakaláři, jako byli před koronakrizi. Takže važte si toho, na tom vašem úspěchu, je to samozřejmě váš úspěch, váš radostný den, se nicméně podíleli i další lidé, kromě samozřejmě kantoru a další zaměstnanců školy, na tom mají určitě podíl naši rodiče, kteří vás provázeli celým naším životem a vlastně vás je to i jejich kousek toho úspěchu. Pro vás je to jistě den radostný, pro vaše rodiče také, ale je tam i kousek té nostalgie, protože když si vzpomenou, jak si ten malý uzlíček přinesli z porodnice a teďka teda hejtajno projevou připraveno, že stojí před vámi prostě v plné síle, tak teďka v plné síle sedí kvůli korona opatřením. Tady v plné síle sedí absolventi s vysokoškolským diplomem v ruce, tak určitě jsou na vás pyšní. Nezapomeňte jim, prosím, poděkovat za to, co pro vás udělali. Pro vás, milí rodiče, mám jeden úkol. Vám už jsme dali úkolu dost, takže teď je úkol na vás. Já bych toho uvodil motem z valdorfské pedagogiky. Dítě v úctě přijmout, s láskou vychovat a ve svobodě propustit. Jsou to mladí lidé, nebude to pro vás jednoduché, ono to samozřejmě jde průběžně, to propouštění, ale dejte jim šanci, dejte jim důvěru, aby mohli to, co se naučili ve svém životě využít, dejte jim prostor, dejte jim svobodu i případně udělat nějakou tu chybu, to prostě k tomu patří a vy se nebojte nějakou tu chybu udělat, to nic nezkusí, tak nemůže udělat chybu, že jo, ale také nemůže dosáhnout ničeho pozitivního. Takže, co říci závěrem, nemám pochyb o tom, že získáte dobře placené zaměstnání toho našich absolventů. Nebývá problémem, já bych vám přál, abyste našli práci, která vás bude bavit a která vám poskytne naplnění. To znamená nejenom, že uživíte svoji rodinu, ale také tím, co budete dělat, posunete společnost dále. A to, ať půjdete do praxe rovnou po bakalářském stupni, nebo vyrazíte ještě někam do zahraničí poznávat, jak to ve světě chodí, anebo ještě budete pokračovat v magisterském nebo doktorském studijním programu. Jednou do té praxe se stejně dostanete. Takže hodně štěstí. Vážený pane proděkane, honorabilis, vážení páni proděkani, vážený pane promotore, drazí rodiče a milí hosté, tuto slavnostní chvíli se mi dalo té cti, že mohu za nás, za všechny, právě promované bakaláře, vyjádřit své poděkování a pronést pár slov. Každý člověk ve svém životě prožívá dny, které se navždy zapíší do jeho paměti. Takovým dnem je dnešní den. Den naší promoce na Fakultě informačních technologií Vysokého učení technického. Nyní se před některými z nás
otevírá další etapa našeho života, etapa, ve které bude záležet pouze na nás samotných, zda využijeme a dále rozšíříme vědomosti, které jsme získali po dobu studia na naší fakultě, nebo vstoupíme do aktivního života. Většina z nás tu ale zůstává a budeme pokračovat v magisterském studiu. Za to, že jsme úspěšně složili mnoho zkoušek a dostali se přes všechna úskalí studia až k dnešnímu slavnostnímu dni, děčíme mnoha obětovým lidem kolem nás. V prvé řadě děkujeme našim blízkým, zvláště vám, drazí rodiče, za vaši materiální a především duchovní podporu, za vaši lásku, pochopení, všechno ostatní. Byli jste to vy, kdo nám vytvořili zázemí, na které jsme se mohli vždy spolehnout, o které jsme se mohli vždy opřít. Vděčnost patří i našim pedagogům, kteří se snažili nám předat co nejvíce vědomostí a vlastních zkušeností. A teď dřele děkujeme i ostatním zaměstnancům školy. Vám, vážení hosté, děkujeme za milou a hojnou účast na dnešním ceremoniálu a těší nás, že jsme se mohli podělit tuto radostnou chvíli. Prohlašuji naše slavnostní shromáždění za ukončené.